Tak já jsem Jirka, jsme na tom pracovali, na tomhle formuláři tři, dva kluci v Invi, jeden byl v Polsku, druhý v Brně, ale pár kilometrů odsud a já tady, takže komunikovali jsme přes Slack a docela to stačilo. Práce na tom formuláři začala někdy v půlce března, že to šlo celkem rychle. Já jsem tu prezentaci rozdělil dvou částí, ta první je kratší, ta druhá je další, trochu teoretičtější. Nejdřív o tom uživatelském rozhraní, co jsme udělali hnedka, když jsme dostali grafiku, která byla víceméně formou wireframeu, ale poměrně podrobných, ale rozměry na pixel se neřešily, to bylo jasné, že si tak doladíme, aby to spolu licovalo. První, co je třeba si udělat, je projít si všechny stránky, vybrat si z toho, co budou komponenty, jaký mají varianty. A úplně zásadní rozhodnutí, které se nám povedlo dobře udělat, bylo, čím vlastně začneme, že jsme vybrali jako první tu komponentu, která se jako první implementovala, která je tam nejčastější, byl to checkbox a strom checkboxu, rozbalitelná skupina. A díky tomu, že než to kluci napojili, tak jsme byli celou dobu lehce napřed a mohli jsme těm komponentám věnovat dostatek času. A není špatné si i na začátku vymyslet nějaké názvy, protože asi všichni mají ten problém, že občas vymyslet, jak se něco bude jmenovat, nějaká třída a podobně, to trvá, kolikrát úplně nejde, že jo. Takže je dobrý tím začít. Já si myslím, že spousta lidí tohle to vidělo, ale k animacím si myslím, že je dost důležité říct, že úplně zásadní je, jaký mají časování, jestli nějak odpovídají třeba dejme tomu, jak funguje kinematika, jak funguje pohyb v reálném prostředí. Když si to shrnuli grafici z Disney Studia, je to už desítky let, od té doby se to x různých zpracováních objevilo na webu, když si ten nadpis vygooglíte, tak dostanete spoustu variant. Dá se to přečíst nebo shlednout za chvíličku ty videa, ale ten dopad, který to na uvažování člověka má, já si myslím, že je potom veliký. Ne všechno se dá všude použít, ale u nějakých komplexnějších animací si myslím, že se použije právě úplně všechno z toho. A rovnou skáču na ukázku toho, jak už vypadají ty komponenty nakódované. Honza tam ukazoval statické print screeny a v té grafice člověk dostane většinou jenom dva stavy, třeba u toho switche nahoře dostane vypnutý, zapnutý, u checkboxu oškrtnutý, zaškrtnutý, ale těch stavů je tam mnohem víc, že je tam stav, kdy ten prvek dostane fokus, to jsou ty šedý kolečka na pozadí, je tam stav, kdy ho mačkám a jsou tam ty mezistavy mezi tím ty animace a nic z toho v té grafice není, to je to, co mě většinou baví tam domýšlet a když se to povede, tak se tím vyřeší spousta dalších dilemat, tomu se ještě zmíním později a myslím si, že to ten výsledek jako dokáže hodně pozvednout. Tady je ukázka, jak vypadá samotné načítání toho formuláře. Je to strašně zpomalený a vymazaná cache. Ono v podstatě to trvá dlouho jenom na poprvé. Jde o to, že jsou tam takové animované placeholdery, aby člověk už dopředu věděl, jak ten formulář bude vypadat, kde jsou nějaké hlavní prvky. A pak to samotné načítání bylo co nejplynulejší. Tady jsem to hodně zpomalil. A tady je ukázka toho, jak vypadá ten vyplňování toho formuláře na té hlavní stránce. To rozhraní bylo velmi zjednodušené, tam těch políček bylo mnohem víc, tam jsou tři, ale nepíše se přímo do těch políček, každý s nima pop-up. První je pro výběr destinací, druhé je pro výběr termínu, v této verzi teda i délky pobytu, o tam asi zmizí. Stále se tam dějí změny za pochodu a hned se rilisují. A vpravo je výběr dopravy. Tak a teď ta druhá část, ta bude trochu o přístupnosti a bude trošku teoretická. Snažím se vždycky jako něco vysvětlit a pak to ukázat, jak jsem to aplikoval na Invi, tak snad se mi to povedlo. Epileptici, doufám, odešli už se Zuzčinou přednáškou, takže jdeme na to. Já když zmíním slovo přístupnost, tak narážím na to, že hnedka reakce druhé strany je čtečka a tak. Není to zdaleka jenom čtečka, ale jak se snaží ten striček sám naznačit, tak se to týká v podstatě každého, nebo v určitých situacích to týká určitě úplně každého. Tam chybí ty poznámečka, ale to jsou i pět základních skupin poruch, které zásadně ovlivní naši práci s webem. To jsem říkal na začátku, jsou ty poruchy zraku, ty jsou dva typy, jsou to refrakční, to má spousta z nás, mám brýle, nebo i různou jinou poruchu, problém zaostřit. Já třeba, když si dám čočky, tak na monitor špatně vidím. Chci na operaci, jo, vím, jak to dopadne s očima. Pak druhá porucha se týká 10% populace, bude mít velký problém přečíst ten spodní obrázek celý. 9% mužů a 0,5% žen má problém s barvocitem a nejčastější problém je právě třeba rozlišit zelenou a červenou. No.
Každý si může zlomit ruku, pak si mu bude špatně zpracovat s myší. Poruchy pohybového ústrojí jsou ta druhá skupina. Kromě těchto dočasných tam patří i trvalé problémy, samozřejmě, že se někomu může chybět prostě prst, protože si ho uřezal, nebo může chybět. Jo, nebo mu může chybět celá končetina. pak tam patří různé problémy, jako třeba Parkinsonova choroba a podobně. Ti lidé pak třeba ty ruce, i když mají, tak je nemůžou použít a používají třeba takový to prehistorické zařízení, já tam říkám dlouho prst, pořád, že je to levný, tak se to pořád používá. Další skupinou těch poruch jsou kognitivní poruchy a problémy s učením a čtením se. Tady ukázku toho, jak zhruba to vypadá, když člověk čte text a má dyslexii. To je porucha v mozku, kdy se vám zrcadlí tvary, vy nejste schopni poznat, jak jsou otočeny. A problém většiny písmenek je, že jsou zrcadlově otočeny. P, B, Q a D je jedno a to samé písmenko pro člověka, který má dyslexii. A tyto lidé si třeba rádi nastavují vlastní font na webu a mají velmi oblíbený Comic Sans, který ty písmenka má tak pokřivený, že si dokážou přečíst. Pak tady máš nějaké další ukázky. Toto je Braillův řádek a který používají někteří slabci, kteří pracují s tečkou. A toto je výňatek z videa, kde je prezentovaná technologie eye trackingu. Ta paní je úplně ochrnutá a ovládá ten počítač pomocí očí, mrknutím, klikne a podobně. Ještě jsem byl jednu skupinku, já si nevím, jak se jmenuje, co to bylo za skupinku. Samozřejmě web to až tak moc neovlivní, ale pak samozřejmě existují postižení sluchu. To se nás týká víceméně jenom, když je tam nějaké video, takže bychom měli titulkovat. A potom jsou to ještě vestibulární poruchy a problémy epilepsii třeba, ale bolesti hlavy způsobené třeba některými výrazně barevnými pozadími a podobně. Už z toho slajdu přejdu za chvilku, nebojte. Velmi výrazné animace, kdy se přetáčí obsah a podobně, můžou závratě. To může v lidech vyvolat velmi nepříjemné pocity a nemůžou se na to třeba dívat. Dneska už se to dá třeba přečit pomocí media queries dokonce. A druhá věc, kterou často slyším, je, že to bude ztrát strašně moc peněz. No, může a nemusí, záleží na tom, kdy se to začne řešit, jestli hnedka od začátku, tak se spousta těch problémů dá vyřešit už v proběhu návrhu. Taky záleží na tom, jestli, a samozřejmě, když se to řeší už od grafiky a pak v kódu od začátku, tak to sežere výrazně méně času, než když se něco udělá a pak se to musí překopávat. To se většinou už nestane. Takže až tak moc to času nestojí, navíc. A u velkých projektů se stejně spousta těch věcí řešit musí tak či tak. A hlavně z toho profitují všichni. Já si myslím, že to ocení každý s lskem displejem na sluníčku. Dobře přístupný web znamená, že má taky dobře kvalitní HTML, dobrou semantiku, to se projeví na SEO. Pak přístupnost řeší i takové věci, jako je textace. Musí být srozumitelná, stručná, dobře dělená. To se týká naprosto každého. Nikdo nemá rád dlouhé texty, v kterých se nedá vyznat, nebo nepochopitelné sekce na webu a podobně. A pak ještě taková jedna zajímavá skupinka uživatelů, jsou power users. Buď to můžou být různí geekové, ale taky se to týká lidí, kteří pracují třeba celý den s jedním nějakou službou webovou a vyplní třeba nějaký formulář od rána do večera. Pokud ten formulář není udělaný tak, že může třeba dobře ovládat z klávesnice, tak ta firma zbytečně tratí peníze na tom, že ten člověk musí proklikávat políčka, protože z klávesnice je to 100x rychlejší. Takže se na tom dá vlastně i vydělat ve výsledku, nebo minimálně se dá méně tratit. Tak a tohle je takový seznam základních oblastí, na které si myslím, že třeba dát si pozor. Některé se musí řešit už na začátku v grafice, a to je velikost textu a barevný kontrast. A ty další čtyři rozeberu teďka. O úrovních nadpisů, alternativním obsahu a inputech z labelech se ani bavit nemusíme, myslím. Co je dobrý na webu používat, jsou pojmenované oblasti, říká se jim landmarks, to jsou takové ty relativně nové HTML5 tagy, nav, header, main. K tomu patří ještě příslušné role atributy. Oni se hodí právě k tomu, že se mezi nima dá při práci s tou čtečkou přeskakovat, protože ten zásadní problém je, že vizuálně jste schopni se v dokumentu strašně rychle navigovat. Podívám se prostě na tu stránku, analyzuji si
a hnedka vím, jak se dostanu k danému obsahu, protože ho hned vidím před očima. Když to, když něco jenom poslouchám, tak se to musím celé projít. Takže výborné mít tam nějaké věci, po kterých můžu skákat, což jsou většinou ty nadpisy. A čím víc jich tam je, tak tím lépe. Třeba to na ten main je velmi důležitý. Hlavní obsah na stránce by měl být obalený tím tagem main. Co by se nemělo používat, ale často to vidím, je, že se onclick binduje na prvky, které sami o sobě klikatelné nejsou a hlavně nepřijímají fokus. Divy, spany, nebo na nadpisech jsem to viděl. Vy to udělat můžete, ale musíte pak řešit z JavaScriptu strašně moc věcí, které už nikdo neudělá. A takže je lepší ten markup tomu přizpůsobit, obalit to třeba buttonem. Jo. Mám dvě varianty, co můžu použít, odkaz a button. Podle mě úplně jednoduché pravidlo, jak poznat, kdy se používá button a kdy odkaz je, pokud na to kliknu kolečkem myší a to, co se stane, je blbost, že se mi třeba otevře nový tab a nahoře a je na něm to samý, co jsem tam měl před chvilkou a v URL nahoře akorát mřížka, tak je asi něco blbě. Buď jsem měl použít button, nebo jsem to úplně celý pokazil a měl jsem použít kotfu s reálnou URL a ta stránka by potom po tom otevření s tou URL měla vypadat vždycky stejně. Je lepší určitě používat nativní prvky na všechno, na co to jen jde. Často se třeba dělají vlastní selekty, i když to třeba není úplně nutný. Pokud ten select sám o sobě neumí zobrazit nic víc než ten nativní select, tak je to úplně zbytečný. Dá se nastrovat v tom zavřeném stavu a to, že ten otevřený vypadá na každém systému a každém prohlížeči trochu jinak, to se dá grafikům většinou vysvětlit úplně lehce. Protože udělat třeba zrovna select dobře přístupný je strašný peklo. A určitě je třeba začít nejprve kódováním, až poté stylovat, nebo nejprve markupem, až poté stylovat. A ten markup je zase nejlepší začít od jednoduchých existujících HTML tagů, které už všichni znají, a ty postupně teprve obalovat o ARIA atributy. A ten poslední bod je velmi důležitý, že se občas stane, že někdo chce jako strašně moc pomoct těm uživatelům, výteček hlavně, a použije tam nějaký ARIA atribut, kterém si myslí, že dělá něco, co těm uživateli pomůže. A viděl jsem třeba web, kde byl hned na body nastavený atribut, který z něho udělal nějaký přepínací tlačítko nebo něco, a celý ten web potom byl neovladatelný. Nedalo se k ním dostat obsahu, nedalo se s ním interagovat. A jenom proto, že to slovíčko, co tam bylo použité, nevím přesně, jaká to bylo, co to bylo, odpovídalo tomu, jak to vizuálně vypadalo. Takže pokud naprosto nemáte jistotu, že používáte to, o čem víte, co to dělá, vždycky to chce nějaký příklad vidět, a věci, které není příklad, nepoužívám, tak to nedělejte, radši to nechte bez toho prostě, akorát tím člověku ublížíte. A pak tady mám otázku do publika. Víte, co dělá ARIA Hidden True? Ne? Nikdo? Ani od nás? Jo, schová pro asistivní technologie ten obsah. A víte, co dělá ARIA Hidden False? Nic. Obrazí ARIU. Tak a jak se z webu ovládá Arya byla Stark. Prosím? Arya Stark tam byla. Alt by byl Arya Stark. Tak, jak se web ovládá z klávesnice? Víte, kterýma klávesama byste použili, abyste se po něm dokázali scrollovat si stránku, posouvat nebo prvci? Tak, tabulátor, výborně. Tabulátorem skáču po fokusovatelných prvcích. Těch tlačítek je celkem hodně ve výsledku, ale spousta z nich dělá něco podobného. Tabulátorem se skáče po fokusovatelných prvcích, to jsou prvky, které můžeme ovládat. Shift tabulátor otočí to pořadí. Enterem a mezerníkem ty prvky, myslím, to funguje většinou jako klik. Jo. Escapem zavírám nějaký prvek, který rozbalený, to se týká spíš custom prvků. Z těch nativních, hlavně selectu, který si můžu tím enterem právě rozbalit. Pak tady mám ještě šipky a page up, page down, home a end. Tyhle prvky samy o sobě hlavně fungují po posouvání stránky, ale pokud jsem v nějakém prvku, třeba ve slideru, tak se jima, tak jima měním hodnotu. Home a end 0, 100, šipkama o 1, page up, page down třeba o 10 a podobně. Takže ty klávesy mají většinou víc úloh. Ale v podstatě jsou to vždycky tyhlety a důležité je, že pokud se postaráte, že s těma klávesama bude fungovat, což on sám o sobě funguje, pokud se tam nepoužijí nějaké prevent default a podobně,
tak všechny ty další sletící asistivní technologie, jako různé balónky do úst a ten eye tracking, vyvolávají ve skutečnosti opravdu tyto akce, jako čipky, tabulátor, enter a podobně. A hlavním nepřítelem ovládání webu z klávesnice je, jak už jsem zmínil, primem default, ale ten úplně nejhlavnější je v CSS, a je to, že stále na většině webu je zakázaný outline, protože se to prostě lidem nelíbilo. Úplně nevěděli většinou ani k čemu to tam je. Tady v tomhle případě to padá třeba opravdu žalostně, tak to dali prostě pryč. A hlavně to pochází z té doby různých CSS resetů a podobně. Jsou čtyři způsoby, jak k tomu outlineu přistoupit, teda jich pět. Ten jeden je prostě ho tam nedat a tím jsme to zabili, takže pak mám další čtyři. Můžu ho opravdu skryt, ale musím se postarat, aby to bylo jenom pokud vím, že ten uživatel v danou chvíli opravdu nepoužívá klávesnici k navigaci. To půjde do budoucna dělat pomocí nové pseudo třídy Focus Visible, ale ta zatím se teprve s ní experimentuje pro řečích. Teď je na to třeba použít nějaký javascriptový balíček, třeba od input. Další přístup je ten fokus zkrátka nechat tak, jak je, a nedělat s ním vůbec nic a ty komponenty tomu trochu přizpůsobit. Kolegové předchozí práci třeba tohle to hodně zastávali, ale já jsem tam viděl i drobný problémy s tím, třeba ve Firefoxu a v IEčku, ale hlavně v tom Firefoxu, je ten výchozí outline tečkovaná čára o barvě textu, a když máte tlačítko, který je barevný a má bílý text, a za ním je bílý pozadí za tím tlačítkem, tak ten outline nebude vidět, takže ne vždycky je podle mě ten výchozí vidět. Další přístup je udělat si úplně vlastní super výrazný fokus. Ten web vpravo se velmi často uvádí jako příklad super přístupného webu. A já si myslím, že fokus je v případě takového nudného webu něco, co tomu dává šťávu. Vy ho vidíte i po kliknutí myší na ten odkaz, než se přijde na jednu stránku, ale tady podle mě to naprosto ničemu nevadí a ta grafika je tomu podřízená. Je tak strohá, že ten žlutý rámeček tam vůbec ničemu nevadí. A nebo je možné ten fokus nastylovat někde mezi tím, udělat ho vizuálně zajímavý a zároveň ho ale nikomu neskrývat. A to je to, co jsem zkusil udělat na té Invi, jak jsem na začátku ukazoval, ty šedé kolečka, co byly za těmi prvky. On tam ještě bude mít jedno video, jak se s tím prochází. Ono víceméně podobně to dělá Google třeba v nastavení Chromu. Se můžete podívat, tam jsou taky ty šedé kolečka, je to úplně něco podobného. Není to tak super výrazný, jak tohle, možná tam budou i nějaký problém s kontrastem, ale bylo to poprvé, co se nikdo neptal na to, proč tam je nějaký rámeček, protože na to se vždycky zeptá prostě klient. Jo. Ptali se u nás. Tady? Portovali to jako bug, to... proč je tam to šedý kolečko. To jo, no vidíš, taky mi se to nedostalo, takže já jsem spokojený. Tady mám jedinou ukázku kódu. O čem se chci ještě zmínit, je focus management. Někdy je třeba ten focus ručně přesunout na jiný prvek, teda programaticky přesunout na jiný prvek. Je to třeba, když se na té stránce donačítá nějaký obsah při stránkování, načte se mi nový obsah, tak bych ho měl fokusnout, aby se ten uživatel na něj nasměroval. Když otevřu nějaký pop-up nebo modál, tak mám fokusnout ten pop-up nebo ten modál. Ideálně teda první prvek, s kterým má smysl v něm interagovat. Co je velký prohřešek, je smooth scrolling, který dneska se dá řešit CSSkem, ale Apple to stále trochu brzdí. A pokud se to vyřeší v JavaScriptu, tak první, co se udělá, je zase event-driven default a konec. Když se to udělá, tak je pak třeba ještě řešit v tom JavaScriptu ručně navigaci v historii, přidání do stateu, co se bude stát, když se vás posunou zpátky. A hlavně je tam třeba udělat fokus na tu oblast, na kterou jsem se měl scrollovat, protože to by se normálně stalo. A tady mám takové video, které aspoň se pustí dvakrát. Než se řeknu k tomu, co je vpravo. Tady chromuje takové, v konzoli je takové očičko. A když ho zmáčknu, tak se mi tam přidá takový šedý řádek, který zůstane napříč se mi sešnami. Vždycky, když ho otevřu, tak tam bude. A to je live expression. A kód, který tam napíšu, se mi neustále živě evoluje. A je to super právě při vývoji webu, když člověk zkoumá, jestli se mu dobře posouvá fokus po stránce, a tam zapnutý pořád na všech webech. Má tam napsaný document.activeElement, což vrací aktivní prvek, tedy fokusnutý prvek. A to, co se děje vlevo, tak tam bylo, že jsem otevřel pop-up a ten fokus se mi ručně přenesl dovnitř. A po zavření toho pop-upu se mi naopak ten fokus vrátil na ten prvek, kde byl, než jsem ten pop-up otevřel, protože většinou ten prvek, kterým to otvíráme. Když tohle neudělám, tak se stanou dvě věci. Když se to pop-up otevře, tak ten uživatel ho nenajde.
z klávesnice se tam většinou strašně složitě bude proklikávat, protože bude většinou až na konci toho domu. A většinou třeba i zmizí, když se ten fokus bude přesouvat po té stránce. A když už se tam náhodou dostane a ten popas se zavře, tak ten prvek zmizí z domu, s ním zmizí ten fokus a jsem na začátku. Jo? Je to jeden řádek kódu nebo dva, který je tam třeba přidat, ale jsou strašně důležitý, takže je na to třeba myslet. No a zároveň tady je vidět, jak vypadá procházení z té klávesnice, jak jsou znázorněné ty aktivní stavy. To teda trošku zrychlený. No. Tak. A pak tady máš takovou věc, která se týká jenom Windowsu a ještě u ní není úplně jasná budoucnost. Na Windowsu se dá zapnout vysokokontrastní režim, kdy se celý systém vykreslí barvami, jaké se nadefinuje uživatel. To výchozí schéma je většinou černé pozadí, bílý text a různě barevné inputy a podobně. A v IEčku a v Edge se děje i to, že se celá ta stránka vykreslí jinak, vykreslí se stejně jako ten systém těmi uživatelům definovanými barvami. Není jenom to, jenom, že by jí prostě zvýšil kontrast nebo něco podobného. A uživatelé, kteří mají nějaké vážnější poškození zraku, tohle to rádi používali. Je tam taková nepěkná věc, že Edge přechází na WebKit, z čehož spousta lidí se jásalo a tito lidé asi úplně ne, protože teď mi zbylo jenom IEčko, který už je kolikrát nepodporovaný, takže nevím, jaká je budoucnost tady tohohle, dopředu to říkám. Doufám, že nějaká je. Není tak těžké se postarat, aby ta stránka dobře vypadala i v tomhle režimu, respektive ona nemusí vypadat dobře, já jsem to tu Invi doladil, protože jsem věděl, že to bude prezentovat, ale jde o to, aby se tomu obsahu dalo dostat hlavně, samozřejmě, vždycky, nejde o krásu. Co třeba blbě vypadá, když se použijou, to jsem něco, jo, co blbě vypadá je, když se třeba použije border pro odsazování prvku, protože tenhle režim je zajímavý tím, že border a outline, i když ať mu nastane jakoukoliv barvu, včetně průhledný, se vždycky vykreslí tou barvou textu. Takže my jsme třeba v gridu používali border pro odsazování a pak tam byly bílé proužky. A tady mám teda ukázku, jak ten web vypadá v tom vysokokontrastním režimu. Takhle se zapnu, pár minut čekám, já jsem zkrátil. A to, že tady vidím ten outline, tak normálně tam to šedý kolečko, které je přes nějaký before. Ale kromě toho jsem tam nadefinoval průhledný outline tlustý. Na normální verzi ho nevidím a v téhle verzi ho vidím. No. Není třeba používat nějaký media queries pro to. Já jsem jenom se použil v tom kalendáři, protože tam to bylo jenom tabulka bez dalších prvků, ale pro zbytek stačí používat průhledné bordery a průhledný outline, i když tam třeba ve normálním stylu je jenom box shadow. Protože kdyby ho tam nedal, tak ten prvek nebude mít žádné ohraničení a neuvidím ho. No. Třeba ty trouhelníčky, kdybych to neodladil, byly jako obdelníčky, protože by byly řešeny většinou jenom pomocí borderu. A tam se mi všechny čtyři strany toho obdelníčku vykreslí plně. Tak a pak tady mám takový poslední věc a to je, jak vypadá práce s čtečkou. Až se vám povede do toho svého procesu integrovat práci s klávesnicí, protože při tom kódování je opravdu nutný ten web procházet i tou klávesnici, nejen myší. Není to vůbec těžký, píšete na ní, máte ji před sebou, není tam třeba nic instalovat, máte ji tam. Takže až se vám tohle povede integrovat a budete se chtít posunout někam dál, tak zkuste práci s nějakou čtečkou, na systému už nějakého máte, nebo si můžete jako doinstalovat. Já používám na Windowsu NVDA a taky jsem v něm natočil video, který jsem pak ještě trošku zrychlil dodatečně, takže mluví jak šmoula ten pán. Jak vypadá vyplňování toho formuláře na té úvodní stránce. A doufám, že pojede zvuk teda. 19. Nejširší výběr zájezdů od 300 dokument. Přejít k vyhledávání zájezdů navštíveno odkaz. Hlavní oblast vyhledávání zájezdů formulář oblast vyhledávání zájezdů nadpis úroveň 2 vybrat si budete moci až z 11 622 181 zájezdů kliknutelné země, oblast, město editační pole jen pro čtení pro editaci stiskněte Enter. Vyberte zemi nebo oblast dialog. Vyhledat destinace editační pole. Řecko, Egypt, Turecko. E-I-T. Nalezeno 6 destinací. Nalezené výsledky se skupení Egypt. Zaškrtávací políčko nezaškrtnuto. Podpoložky tlačítko zbaleno Egypt. Rozbaleno. Egypt se skupení Hurghada. Zaškrtávací políčko nezaškrtnuto. Zaškrtnuto. Podpoložky tlačítko zbaleno Hurghada. Káhira. Zaškrtávací políčko nezaškrtnuto. Zaškrtávací políčko nezaškrtnuto Marsa Alam.
Vybrat si budete moci až z 48086. Vyhledávání zájezdů formulář. Země, oblast, město, editační pole jen pro čtení, pro editaci stiskněte Enter. Promazání zvolených destinací stiskněte Backspace. Egypt, Hurghada, Egypt, Marsa Alam. Datum příjezdu a odjezdu, editační pole jen pro čtení, pro editaci stiskněte Enter. Zvolte datum příjezdu a odjezdu dialog. Aplikace kalendář. Kalendář. Zvoleno. Čtvrtek. Zvoleno. Středa, 7. srpen 2019. Tlačítko. Zvoleno. Středa, 14. srpen 2019. Zvoleno. Pondělí, 2. září 2019. Tlačítko. Zvoleno jako datum příjezdu. Pondělí, 2. září 2019. Tlačítko nedostupný. Délka pobytu minimálně, posuní k 0 dnů. 10 dnů. Délka pobytu maximálně, posuní k 30 dnů. 16 dnů. Potvrdit tlačítko. Vyhledávání zájezdů formulář. Datum příjezdu a odjezdu, editační pole jen pro čtení, pro editaci stiskněte Enter. 02.09.2019 15.09.2019. Vybrat si budete moci až z 341. Doprava, editační pole jen pro čtení, pro editaci stiskněte. Zvolte způsob dopravy dialog. Doprava se skupení, letecky se skupení, česká letiště, zaškrtávací políčko, zaškrtnuto. Podpoložky tlačítko, rozbaleno, česká letiště. Zbaleno. Slovenská letiště zaškrtává. Podpoložky tlačítko, zbaleno, slovenská letiště. Rozbaleno. Slovenská letiště se skupení Bratislava zaškrtnu. Podpoložky zbaleno. Vlastní zaškrtává. Autobus zaškrtá. Autobus se skupení. Odjezdy ze Slovenska. Kombinovaná za. Potvrdit tlačítko. Vyhledávání zájezdů formulář. Doprava, editační pole jen pro čtení, pro editaci stiskněte Enter. Česká letiště. Bratislava. Berlín. Drážďany. Frankfurt. Mnichov. Vídeň. Krakov. Vybrat si budete moci až z 300. Hledat tlačítko. Tak viděli jste, že ty informací, které to tomu uživatel sděluje, je strašná hromada. A to je to ještě trošku prostříhaný. Druhá věc je, jako to zase nezaplevili to rozhraní, ale tady se těch informací, které bylo třeba předat, bylo tak hodně, že se mi to moc lépe nepovedlo, ale určitě tam ještě nějaké další optimalizace proběhnou. No a už tam máme všichni dost, takže